Přikladač, manžel, a to bude překvapení, Václav Vidra. Já jsem strašně ráda, že jste tu zrovna vy. No. Já taky. Určitě se mi s vámi bude hezky spolupracovat. Určitě. No. Já jsem vás měla ráda už jako malá holka. Tak to vám teda pěkně děkuju. Jste totiž chlap. No, víte, jak se říká, podle nosa poznáš... Vidru. No. Co kdybychom si potykali? Říkej mi, Iveta. No, vy mě můžete říkat pane Vidro. Já myslím, když jste se seznámili, tak abychom už, jo? Kdybychom začali, ano, jeden, pojďte, pojďte. No, beze všeho. Tak, miláčku, co kdybychom na to hnedka hupsli? Což, tak já jsem nějaká matrace. To nevím, já jsem si nevšiml, známe se teprve krátce. No, potřeba, co toho nechal? Tak toho nechej a hrej. No. Jeď, jeď, kam? Jeď. Hele, Václave, tady musíš pořád hrát, hrát, jasně, jasně. Beze všeho, no. Samozřejmě. Jak beze všeho? Jak beze všeho? Oslíkání tady přece nebyla řečné. Ty to odkladače hraješ už teď a zdržuješ začátek, nebo co? Já nehraju žádnýho obkladače. Já se tady akorát nehodlám obnažovat. Ale já jsem o žádném obnažování nemluvil, já jsem jenom říkal beze všeho. No, ale myslel jste si na to. Já na to myslím pořád. Tak co teď? Prosím vás, máte tam tu postel. Upíhli do toho perechu, nebo tam mezi vás vlítnu. Uhně to, pane Vidra. Miláčku, no? Co kdybychom na to hnedka hupsli? Ne. Už pak nevíš, kolik je hodin. No vím, 8:30. No, a já musím zítra ráno do práce. Vždyť je sobota. Já blbá, ale mě dneska nějak není dobře. Vidíš to, já jsem s tím počítal, tak jsem se domluvil s kamarádama. Co? No, tebe pořád bolí hlava, já už bych to chtěl mít hotový. Ale ty s tím přece nepotřebuješ pomáhat. A ještě k tomu od kamarádů. A to chceš všechno odříct sama? No snad mi pomůžeš, ne? Ale pomůžu, no to jo, ale já jsem na tyhle těžký práce chabrus. No takže ne? No, snad mi nechceš říct, že se mnou je to nějaká těžká práce? Těžká, ne těžká, podívej se, ty mi moc nepomůžeš a ve 4 nám to půjde 1-2. Takže ne? Žijeme spolu 3 roky? A teprve dneska se dovídám, že jsi prase. Jaký prase, o čem to mluvíš? Já se tady domluvím s kamarádama, aby mi pomohli. A prase, podívej se, já už taky mám trošku teďka ve svém věku pokleslou kondici. Tak teď už toho mám vážně dost. Teď už toho mám právě tak akorát. Víš, to je jasný, no ty, to víš, že máš tu pokleslou kondici. Ty máš totiž pokleslou už od svatby, abys věděl, víš? Jo, mimochodem od svatby, že jsi o tom začala. Taky přijede Franta, ten náš svědek na svatbě, jak jsme ho měli. Co? Pamatuješ se na něj? Franta? No Franta. Franta ne. Proč Franta ne? No Franta ne. No Franta jo. Franta ne. No Franta jo. Franta ne. Evžene všechno, ale Frantu ne. A když už sem jede. Že ty si ze mě děláš legraci. Evženku, jak dlouho o nás víš? O kom? O čem? To, že se spolu scházíme. S kým? S čím? No, že ty u nás víš celý ty 3 roky. My se s Frantíkem máme rádi. A chceme se vzít. Samozřejmě, že si nechám byt a auto. No, ale Evžene, a tu peřinu, tu si nechám samozřejmě taky. No, a Evžene, Evžene, prosím tě, ty kufříčky, když si zabalíš, tak mi nech v předsíni klíčky na háčku. Miláčku? Já jsem se jenom domluvil s kamarádama, aby mi pomohli přestěhovat tu novou postel. Děkuju, Iveta Blanarovičová, Václav Vidra.